przed nos wolę. Stoi już u značky, kde končí před nos. Teď za brzy kurně a bude to mi vyloplé rádio. Ježiši. Vystrašil jsi dobře, gorník. Tady měla být cenu zleva, nebo tady je jako, tady je to všecko obráceně. Všechno zleva. No, a vůbec, a nic. Co to jsou za lidi toto? A ještě ti děkuji, že mám přednost. Ty jo, kde to jsou? No, to jenom tady.